poslední dobou se mi nějak nedaří. Ahoj. Ahoj Petře, jak se máš? Zavoláme si, jo? Takhle jsem vypadal, jo. Tak film Probudím se včera je, navazuje na tradici českých komedií, jako byly Zítra vstanu a opařím se čajem, nebo Což takhle dát se špenát třeba. A je o návratu do minulosti a snaze napravovat právě jakoby chyby z dětství nebo z mládí. No, nechtěla bys do kina třeba? To fakt nejde, já mám kluka. Eliška je taková průměrná gymnazistka se zájmem o zvířata, která vlastně je teď ve třetím ročníku, má ráda chlapce, zprvu toho původního, potom toho nového, o kterém to celé je ten film. Věce má tak, mě teď právě je 40, jo, já už doma jsem dospělej. Pane režisére, představil byste našim divákům váš nový film Probudím se včera? Je to komedie ze školního prostředí, i když pro kameramana to spíš byla retro komedie a pro šéfa distribuce, tak ten říkal, mě na tom baví to science fiction. Jistě nám z data ta rovnice vyjadřuje kružnici. Mizerno, mizerny! Myslíš si, co chceš, ale ve škole drž hubu, jasný? Pane Mare, pojď se. Jaký byl večírek? Náročný, dobrou. Komedie Probudím se včera. A napište program na výběr jednoho prvku ze tří prvků. No co? To jako neumíš, nebo co? No, kdybych měl Windowsy. Napřed nám předveď, že umíš Basic a potom se můžeš chlubit s těma svýma Windowsy, nebo jak je to?